Vítáme vás, fanoušci opavského basketbalu. Naším dnešním hostem podcastu Mezikoši je Martin Gňádek. Martine, děkujeme, že jsi přijal pozvání a vítej. Ahoj, děkuji za pozvání. Na začátek klasická rubrika Začátky basketu. Dozvěděli jsme se, že i když tvůj otec nebyl velký sportovec, tak tebe a tvého bráchu tlačil ke sportu. Ale můžeš nám říct nějaké zajímavosti z toho období, jak ta cesta vedla? Začátky s basketbalem jako? Nebo sportem, basketbalem? Ono podle mě jako je hodně hráčů, co si to přesně pamatujou na den, jako kdy s tím začali, kdy někdo přišel z té přípravky a oslovil je. A abych pravdu řekl, tak nevím. Já tuším, že to bylo někdy čtvrtá, pátá třída, kdy přišel podle mě Dušan Hrdlička ze Snakesu Ostrava a tak nějak z nás získal jako tím, jak vystupoval, tím, že budeme moc běhat v hale, a tam to asi celé začalo. No. Jasně. No, už v mládí jsi byl perspektivní hráč, měl jsi výšku a podle tvého bratra i basketbalové myšlení. Jaké bylo hrát po boku Veselého a ostatních jako špičkových hráčů v tom ročníku? Bylo to, no. My jsme se, ten náš ročník se celkem sešel, nebo hodně z těch kluků, co jsme spolu začínali, tak to dotáhlo celkem vysoko. Takže jsme hráli spolu, nevím, s Filipem, s Bránkem, právě můj brácha, Veselka, Radim Klečka a mnoho dalších. A myslím si, že hodně kluků jako z toho na to dorazilo tím, že prostě tam byl takový přetlak zrovna v tom našem ročníku, že i kdyby byla ta konkurence slabší, tak se možná prosadí i jiní. A myslíš, že to byla pouze náhoda, nebo bylo to třeba i trenéry, nebo tou přípravou, které jste v té době měli, byla jiná? No, když s náma začínal právě ten Dušan Hrdlička, tak my jsme byli jeden z těch ročníků, co vlastně v tom Snakesu vůbec začínal. Před náma byli, myslím, jenom 8-9 a my jako 90 jsme byli druzí. Takže on do toho dával jako, si myslím, docela dost jak svého času, tak prostě energie, a nás to úplně pohltilo, ten basket. No, slyšel jsem, že jste s Palátem tvořili výborné duo v pick and rollu. Jo. Myslíš si, že se to dalo tou dobou srovnávat s dnešní souhrou s Kubou Šiřinou? Bylo to takovou kvalitu? Kvalitu asi úplně ne, ale byli jsme snad jediná dvojice zrovna v té kategorii, která dokázala ten pick and roll zahrát a tak nějak si vyhovět. No. Jasně. No, postupem času se dostáváme ke střední škole. Myslíš, že mělo velkou roli v tvé kariéře to, že si právě pro svou další postup v akademické sféře určil sportovní gymnázium v Ostravě? Mělo, protože nemyslím si, že každá škola by umožnila to, aby ten hráč mohl během výuky prostě dvakrát, třikrát si odskočit na trénink, že díky tomu, že na tom sportovním gymnáziu jsou tady k tomu schovývaví, tak jsme se určitě mohli s klukama posouvat dál. A já jsem za to rád, protože jako vyrůstat mezi ostatníma sportovcema, to mi dalo strašně moc do života. Pamatuješ si z tohohle období na zápasy s Opavou, kdy ještě hrával Michal Hring? Vy jste jako byli mezi sebou velká rivalita těchto týmů. Tak ono tak bývá asi obecně. Tady Opava, Ostrava, někdy to zachází až do takových mezí, jako co já úplně nechápu, ale jo, Michal Hring, Oťas Baďura a Ondra Paleček, jestli si dobře vzpomínám, tak to byli takový tahouni tady v Opavě a my jsme se s nima vždycky porovnávali. No. Pomalu se dostaneme k profi basketu. Ty jsi ve svých 18 letech začal nakoukávat do jako nejvyšší mužské soutěže. Tehdy si tě vlastně stáhlo tým Nové Huti. Jaké bylo tady tohle období pro tebe? Těžké. Ono to vždycky, když aj tady přijde nějaký nový mladý hráč, tak to má strašně těžké. Z začátku jste prostě takový tleskač na lavičce a jenom na vás jako
kolik tomu basketu dáte, jestli jste schopni jako pro to obětovat fakt úplně všechno, nebo jestli jste takový ten prostě, co se jenom veze a spokojí se tady s tou rolí. Ale my jsme takový, si myslím, na tom menáčku nebyli, ať už to byl Adam Číš, nebo ten Michal Palát, Filip Zbránek, nebo já, nebo začínal tam i Radim Klečka, který, jak už jsem říkal, se tam nedostal a skončil nakonec tady v Opavě. Takže já na to vzpomínám strašně rád. Já si myslím, že si tady tím musí projít každý. A asi každý se tím i projde, pokud není Luka Dončič a nedokáže prostě v 17, 18 hrát základ. Takže já na to vzpomínám rád. A třeba na svůj první zápas v profi soutěži si vzpomínáš? Jaký byl třeba? No, to už abych pravdu řekl, myslím, že to bylo ještě pod Frantou Rolnem na NHčku. A tam byla taková situace, že já jsem se nějakým nedopatřením snad jako stal třetím pivotem, protože tam zase kupovali Američany tak jako last minute. Takže první zápasy jsem odehrál a myslím si, že na USK, jestli jsem dostal jako první šanci. Ale fakt nejsem ten z těch hráčů, co by si pamatovali nebo zapisovali všechno a věděli, kolik dali bodů, nebo doskočili balonu a hráli minut. To asi nepamatuju. Rozumím tomu. Ty si to v té době vzal za ten správný konec asi, podle toho, co jsem slyšel. V těch 18 letech si velmi dřel. A co jsi hlavně dělal? Střílel jsi, protože slyšel jsem, že v té mládeži třeba ta trojková střela, kterou teď vynikáš, ještě nebyla taková, takže střílel jsi hodně střelecky nebo atleticky? Atleticky určitě ne. To jsem se nikam neposunul. Ale tady právě co se týče té střely, tak to mi dal zase strašně hodně Dušan Medvecký, protože ten byl už ve své kariéře jako střelec. Takže on nám tak jako mladým na tom NHčku právě vštěpoval, že se musí střílet, když je hráč volný a že by neměl žádnou pozici přecházet. Takže Dušan Medvecký měl tady na to hodně velký vliv a on právě i na té střelbě se mnou pracoval, i když se to snažili prostě nějak pilovat i v té mládeži. Tak si pamatuju, že jsem zůstával prostě na Tatranu ještě jako hodinu po tréninku a střílel jsem si na boční kouř a snažil jsem se prostě zautomatizovat to, co on mi právě řekl. Takže co se týče té střelby, tak jsem se nejvíc posunul právě pod Dušanem Medveckým jako asistentem, který nám taky dal hodně moc. V rámci tohle angažma v Nové Huti si také dojížděl do Karviné, kde jste se stavili na ty poměry druhé ligy, to znamená třetí nejvyšší soutěže, neskutečně silný tým, protože tam s tebou jezdil i Zelo a Palát. Jak tomu přišlo? To bylo takové takové spojení se po letech, jak už jsem říkal, my jsme v té mládeži hráli jako všichni tak nějak spolu delší dobu. A právě v té Karviné jsme měli možnost zase se potkat, ať už to byl můj brácha, nebo třeba David Čerebenský. A to byli kluci, které jsme znali od mládí a přišlo nám blbé zahodit tu šanci prostě na poslední chvíli si spolu ještě zkusit zahrát a tak nějak jako se dát dohromady. No. Takže to byla taková poslední šance. A já na to taky rád vzpomínám. Jako ta Karvina, to bylo taky super. A tvůj brácha to tak i komentoval, že to byla asi poslední šance, jak si s tebou mohl zahrát. Právě to ještě komentoval tak, že touhle dobou i tou dobou lehce předtím si to bral za ten správný konec, na rozdíl od něj. Byl si velmi zodpovědný. Párkrát se stalo, že on se vracel prý z nějakého pátečního lehčího večírku a nad ránem skoro před snídaní tě jako zodpovědného budili. No. Ale je to tak, rozumím ti, že si to zahrát s bratrem a ostatními hráči na ještě takovou poslední neprofesionální štaci muselo být fajn. Jo. V sezóně 12-13 s Ostravou získal třetí místo. Mm-hmm. Jak vzpomínáš tady na tyhle okamžiky? Byla to vlastně tvoje poslední sezóna,
pokud se nepletu, za Ostravu? Tak určitě získat medaily v nejvyšší soutěži je super, ale my jsme, myslím, tu sezonu začali, jestli skoro, nebo jsme měli bilanci 11-1, potom se ten tým doplňoval, což si myslím zase bylo na úkor právě toho konečného výsledku, že my jsme měli, když to přeženu, jako fakt našlapnuto jako hrát v finále. Pak jsme se ještě potkali s Prostějovem, který v té době hrál v sedmi, takže to byl takový úspěch, neúspěch, že jsme nedokázali ještě ten Prostějov porazit a nedojít si až do toho finále a zahrát si ho v Ostravě. No. A vlastně se zrovna to si přecházel do Opavy. Co bylo tím hlavním aspektem pro to, aby si přišel zrovna sem? No, těžko říct. Já jsem byl venáčku spokojený, ale nebyl jsem spokojený právě co se týče takového toho zázemí, vedení toho mužstva. Takže jsem hledal i jinou možnost a i jako možnost se dál zlepšovat. V tom jenáčku to bylo nastavené v té době tak, že přišli 3-4 Američani, kteří si chtěli honit prostě statistiky a na tom ta hra stála. Takže já jsem hledal možnost hrát pokud možno s českýma klukama a pokud možno, abych se ještě něco v tom basketu naučil a tím, že tady přestupoval ještě tu sezonu předtím Láďa Sokolovský, hrál tady Kuba Blažek, tak jsem to bral i tak, jako že bych se tady mohl něco navíc naučit a posunout se zase o něco dál. Rozumím. Tvoje číslo 14, má to nějaký smysl? To na tohle číslo? Smysl asi jako má. Já už s tím číslem hraju od mládeže, když jsem úplně s basketem začínal a vybral jsem si ho proto, protože v té naší kategorii, zrovna když jsme začínali, tak byl jeden hráč z Krnova, já se teďka nespomenu na jméno, který vyhrál se 14. A tím, že já jsem se prostě chtěl tak vždycky porovnávat s někým a jsem prostě strašně soutěživý, tak jsem si bral tu 14, abych nevím, abych měl prostě stejnou roli třeba v tom týmu, jako on měl v tom Krnově. Teďka se dostaneme k tvojí první sezóně s Opavou. Hnedka první sezónu jste získali s Opavou třetí místo. Bylo to pro tebe hnedka dvakrát třetí místo po sobě. Bylo to třetí místo s Opavou v něčem jiné, než to v té Ostravě? Určitě bylo, protože když já jsem přicházel do té Opavy, tak hodně lidí se mě ptalo, proč to dělám, protože Opava zrovna v té době hrála deváté místo, nějaké předkolo playoff a právě se mě ptali, proč přestupuju právě do Opavy, tak jsem jim vysvětloval, že chci hrát prostě s českýma klukama a že si myslím, že to má smysl. A tady to třetí místo to jenom potvrdilo, takže to bylo pro mě strašně důležité potvrzení toho, že jsem šel prostě správným směrem a navíc si myslím, že i to playoff hned to první, právě to s tím třetím místem, bylo takové nejživější, a i co se týče diváků, prostě to bylo jak pro diváka v Opavě úplně něco nového, že ten klub hraje zase o medaile, jako to bylo kdysi, takže ta atmosféra byla šílená, zrovna v ten první rok, co jsem tady byl, takže to si pamatuju a rád na to vzpomínám. No. Takže jsi to bral i tak, že právě u toho NHčka, i když jste byli třetí, tak se klidně mohlo stát, že tím tou obměnou, těmi zahraničními hráči, že třeba další rok by to bylo úplně něco jiného, protože by se to obměnilo a byl by nový vlastně celek. A když to na té Opavě jsi to bral tak, jako, že se tady plánuje něco dlouhodobého, co by se mohlo dál rozvíjet? No, tak to je, prostě když jdete směrem tady těch týmů, kde prostě se točí 3-4 Američani a postupně se během té sezony ještě střídají, tak ono to není nic dobrého, ten tým se potřebuje sehrávat
A když přijde někdo v srpnu a vy máte za měsíc prostě udělat nějaký výsledek na hřišti, a aby to i vypadalo, tak to je strašně těžké. A v tom Enáčku to bylo prostě tak, že přišel Američan, další rok šel pryč, takže tam to nedávalo smysl. V kabině asi vycházíte všichni dobře. Mě ale zajímá, jaké to je na tréninku. Panuje tam nějaká rivalita, nadávky, hádky nebo něco podobného? Na tréninku je to někdy taková jako nevraživost, až si myslím, jako hlavně z mojej strany, protože já fakt neumím prohrávat a jestli to někdo z kluků bere špatně, tak se mu tím to chci omluvit. Ale já si nemyslím, že to je špatně. Spíš pokud někdo se snaží jako zapojit do té soutěže se mnou, tak ten trénink má potom úplně jiný náboj. My jsme něco slyšeli i z rodinných kruhů, že někdy nepříjemné s tebou hrát i nějaké jednoduché deskové hry, protože vyvíjíš na své spoluhráče příliš velký tlak. Jo, to mám, no, takovou příhodu. My jsme se svojí prababičkou hráli, já nevím, jestli to jmenovalo ovce nebo něco takového, a ona mě porážela a já jsem vždycky to prostě strašně nesl, že jsem dokázal prostě jako po ní řvát, takže tam to možná celé začalo. No. Ovce. OK, no když se podíváme na spolupráci tebe a Šíři, zdá se, že byste mohli hrát po slepu. V čem je ten klíč? A celkově to, že v Opavě tady ten kolektiv často přetlačí týmy, které jsou třeba, dá se říct, papírově lepší. Mm-hmm. Jak pomáháš pro to dobré ovzduší v kabině, i když sám říkáš, že na tréninku to je nevraživost, tak stejně před tím zápasem se pak jako ten kolektiv stmelíte a hrajete lepší, hezčí basket jako ty týmy, které mají třeba individuality. To je ten rozdíl, no, mezi tím evropským a třeba tím americkým basketbalem, kde je strašně důležitá právě v tom evropském ta sehranost. Takže my tím, že tu osu toho družstva už držíme, to už je, no, nebudu říkat desetiletí, ale prostě strašně dlouho je ta osa pořád stejná, takže už víme, co od sebe čekat, kde se kdo pohne. Navíc ty systémy za tu dobu, co tu jsem, se taky moc neobměňují, takže jak už si řekl, my hrajeme tak poslepu, jako fakt stačí dobře postavit clonu a potom z toho vždycky něco vznikne, takže ten basket, jak ty říkáš, oproti těm individualitám, tak si myslím, že ta týmovost je daleko víc, než někdo prostě, kdo dá 35 bodů a je spokojený s tím, že dá 35 bodů, ale jeho tým prohrál, takže... Ale to je to, jak se baví, no, to je rozdíl prostě mezi tím, když máš v týmu Američany a mezi tím, když hraješ s klukama z Česka. Dvakrát bronz, jedno stříbro už ve tvé sbírce. Další otázka je samozřejmě, je Nymburk porazitelný, protože už zbývá jenom jedna placka. Bylo by to všechno? Každý je porazitelný, ale v poslední době Nymburk dokazuje i na evropské scéně, že prostě je ještě o ten stupínek výš. Ale je to jenom o tom, si myslím, fakt najít v té české soutěži tým, který by poskládal takové ty individuality správně jako do sebe. No. Teďka třeba se o to snažili Svitavy, úplně se to nepovedlo. Ale porazitelný je každý, no. Akorát ten formát té soutěže, kdy se hraje finále prostě na 4 vítězné zápasy, tomu úplně taky nenahrává. Spíš si myslím, že nějaké superfinále, tam by se to mohlo stát. No. Jasně, takže samozřejmě ten Nymburk je porazitelný, ale zopakovat to dvakrát, třikrát, tak to už je ten kámen, jasně. Po sezóně 17-18 jste dostali možnost zahrát si Ligu mistrů. Věřím, že to byla určitě dobrá zkušenost. Já bych ale spíš chtěl vědět, jaké to bylo pro tebe bránit pivoty evropských celků.
jestli to bylo o hodně těžší než v české lize a kde vidíš ten největší rozdíl? Největší rozdíl je určitě fyzičnost, protože to je si myslím obecně problém českého basketu. My jako mládežníci, když jsme přijeli vlastně z repre na nějaké to mistrovství Evropy, tak jsme vypadali jako děti těch Gruzínců, co tam přijeli, kuřili cigára, byli chlupatí už všude a my jsme tam přijeli takové tintítka. Takže fyzično, jako nemyslím si, že ty kluby z té Champions League vyhráli lepší basket, pohlednější, ale je to o tom fyzično, jako když máte prostě frajera, co má 2.11 a dokáže běhat jako náš rozehrávač nebo křídlo, tak se to potom na tom pivotu těžko brání. Ale v té lize mistrů hold jsme měli smůlu i na to, že prostě jsme neustáli ten zápasový přetlak, když to tak řeknu, prostě cestovat někam 3 dny, pak zpátky a do toho ještě česká soutěž, takže byly takové situace, kdy prostě jsme se vrátili, já nevím, z Benátek a další den se jelo do Děčína a na to jsme si myslím úplně nebyli připraveni. No. A když se ještě zeptám, se vrátím k té fyzické připravenosti, proč si teda myslíš, že se to tolik neřeší v tom českém basketu? Neřešilo. Teďka si myslím, že i v té mládeži, co se bavím s klukama, co trénujou, tak už se k tomu začíná trošku přistupovat jinak. Ona to byla taková právě devíza spíš té Ameriky, kde ti kluci, a to by vám i Švanda potvrdil, prostě chodí do posilovny, trénujou, nevím, 3x denně a jsou to prostě chlapi, ale tady v 18, v 16 se nějaká posilovna vůbec neřeší a pak ti kluci přijdou do chlapů a jsou úplně nepřipraveni a tam musí právě zatnout zuby a dělat všechno pro to, aby se dokázali na tom hřišti porovnávat. No. A ještě, když se vrátím k tomu bránění těch pivotů v té Champions League, tak z té české ligy, kdo se ti nejhůře brání? Nejhůř se mi bránil Pavel Houška, co hrál ještě loni v Ústí nad Labem. Ale jinak ne, fakt tady ten, on byl takový komplexní hráč, dokázal vystřelit, hrát zády ke koši. A proto dokázal i v tom basketu, co dokázal, no, fakt takový nepříjemný na obranu. Takže to nebylo třeba ten, co by byl nejsilnější a rozdával by co nejvíc z loktů, spíš tady ti chytří hráči, kteří... Ne, to vůbec ne. Jako já na tu tvrdou hru celkem se tomu nevyhýbám. Jako. Takže většinou, když přišel nějaký pivot, jakože fakt extra nařachaný do Nymburka, tak to nebyl úplně nějaká bedna, že ono to jde poznat. Prostě někdo... Každý spoléhá na tu svoji silnou slabou, nebo na tu svoji silnou stránku. Když někdo spoléhá jenom na tu sílu, tak zase není úplně na tom dobře, co se týče toho basketbalového myšlení. No. Takže svaly podle mě v tom nynějším basketbale nejsou úplně všechno. Teď vlastně nejnovější posila opavského celku je Petr Bohačík. Mm-hmm. Jak ty vnímáš tady tuhle posilu? Může tam být pod košem podobná spolupráce jako ty třeba Akuba Šiřina? Těžko říct, to se ještě ukáže časem, ale já Peťu znám právě ještě, když jsem začínal na tom NHčku, tak on tam tak nějak končil a odcházel do Pardubic. Takže jsme spolu hráli, potom jsme spolu ještě hráli nějaké 3x3, tuším, takže ho znám. On je právě jeden z těch fyzičtějších pivotů v české lize. Takže se ukáže časem. Já si myslím, že na USK nám to spolu celkem klapalo. Já jsem taky tak jako spíš 4 než fakt ta 5 jako pivot. Nebo původně jsem tak byl jako na NHčku, takže mi to jenom prospěje, když někdo bude rozdávat rány za mě. A ty máš teďkom zraněnou patu. Kdy tě můžeme čekat v plné síle na palubovkách? Jo, to bych taky rád věděl. No to je takové zranění, že se těžko předvídá, jako
ten návrat, já co se zbavil, ať už s Čourou, nebo i Krištof mi řekl, že to měl, tak oni mluvili o měsících. Já už teďka po 2,5 týdne už se snažím jako nějak trénovat. Ještě mě to limituje, ale já doufám, že brzo to přestane a budu hrát a trénovat zase normálně bez omezení. No a jaké vidíš letošní šance Opavy na medaile? Nechci hádat, typovat ani slibovat, takže myslím si, že jsme měli tu sezonu dobře rozjetou a teďka se začalo trošku jako kazit, když to tak řeknu, ale to je prostě normální, ten tým nemůže celou sezonu vyhrávat, když nejste Nymburk, takže takové ty propady jsou úplně normální. Myslím, že v loňském roce to bylo, když jsme právě měli silný start a potom to začalo trošku skřípat, takže těžko říct, uvidí se v playoff, tam je to zase úplně jiná soutěž a já doufám, že dostoupáme co nejvíš. No, určitě se taky podepisuje aktuální šíření viru, který postihlo i některé spoluhráče, to taky nepřidá na tom fungování toho celku. My můžeme jenom věřit, že se to do toho playoff všechno tak nějak seřadí k tomu, aby ty výsledky byly co nejlepší. Ale já se chci zeptat, jak se ty před zápasy připravuješ? Máš nějaký speciální rituál, který před tím zápasem vykonáš, aby se ti dobře hrálo? Já si myslím, že to má každý nějaký rituál, co dělá, ale rituály jsou od toho, aby se nezdělovali, aby se neříkali. Takže každý má nějaký svůj rituál, co dělá, ale já to neřeknu. Beru, respektuju to. No tak další otázka. Chtěl by ses z basketu ještě někam posunout, protože jsem slyšel něco o tom, že tvým bývalým nebo stávajícím snem bylo Německo. Tak ještě si vidíš nějakou takovou šanci? A to bylo... ne, tu šanci už jsem úplně vzdal, jako nějaké zahraničí. Teďka na staré roky, když to tak řeknu, jako pokoušet, to se mi úplně nechce. Takže Německo byla taková vidina, prostě sen v nějakých, co já vím, 14 letech, kdy prostě to, co bylo z Německa, bylo nejlepší a ten, kdo hrál v Německu, tak měl zase nejvíc peněz, takže to bylo fakt takový sen z dětství, no, než aby to byla aktuální situace. No na to dětství budu navazovat, protože nám brácha říkal, že jste byli v mládí raubíři. Co tím mohl myslet? Tak já nevím, co myslel úplně, jako kterou část jako toho našeho mládí, jestli jako jsme byli děcka úplně, třeba v 7 letech, nebo když jsme byli v 18. My jsme byli dvojčata, nebo jsme dvojčata. Takže taková ta bratrská rivalita a soupeření, jako to o nás věděli všichni, my jsme byli schopni prostě po tréninku se ve středovém kruhu pobít normálně pěstma, protože někdo z nás nezahlasil faul, protože někdo prohrál, ale to asi k tomu patří, si myslím, tady ta bratrská nevraživost. No, my to občas takovéto raubířství na tobě vidíme i v zápasech. Makáš nějak na sobě, abys udržel ty nervy na úzdě? Abych se nevyfauloval, jo? Třeba i proto. No, vždycky, když jdu s 4 foulama na hřiště, tak mi někdo řekne, ať to vydržím co nejdýl a vždycky jsem tak za 2 minuty zpátky na té lavičce, takže pracovat to je těžko, jako fakt každý třeba rozhodčí má tu laťku nastavenou jinak a pak se na to těžko reaguje jako hráč, takže já se snažím hrát pořád stejně, postavit dobrou tvrdou clonu, což v dnešním basketu v té rychlosti se dá posuzovat po každé jako faul. Takže snažit se snažím, ale zatím to je prdplatné. No. Rozumím. A cítíš to jako křivdu, když je ti odpískáno tolik faulů, třeba jen kvůli tomu, kvůli tvé osobě,
kvůli tomu, že to je Martinez Kňadek. Přeci jenom máš jich už docela hodně, je to nejvíc týmu, je to 92 tuhle sezónu. Jo, tak aspoň v něčem jsem nejlepší. Tak křivdu. Já teďka, jak mám tu patu odraženou, tak po mně chtěli kluci, já jim taky pískám tady ty zápasy na tréninku, kdy hrajou 5-5. A ono to je fakt těžké jako posoudit, kdy ten kontakt je takový, aby byl odpískaný jako faul a kdy ne, takže křivda to je, ale ten rozhodčí nikdy se nemůže vžít do vaší situace a necítí ten kontakt tak jako vy, takže křivda, no. Určitě to beru jako křivdu, když mi je odpískaný faul, který nebyl a musím si jít sednout. No. Ale po zápase to pak vezmeš a říkáš si OK, tak třeba to viděl z jiné stránky. Po vyhraném zápase. Po vyhraném, tak beru. Jasně. Teď bych chtěl přejít na chvilku k tvojí repre. Ty jsi vlastně dvojnásobný mistr republiky v basketu 3x3 a taky jsi skončil na 6. místě na mistrovství světa. V čem vidíš ten největší rozdíl v tom trojkovém basketu oproti tomu pětkovému? Tak hlavní rozdíl je, že se hraje na jeden koš, ale je to určitě fyzično. Tam ten trojkový basket je takový asi něco jako rozdíl mezi pětkovým volejbalem a beach volejbalem. Hraje se to venku a většinou se to hraje na slunku. Je to strašně rychle, intenzivní. Jsou tam i jiné pravidla, dokonce jiný balón, takže je to určitě daleko rychlejší než pětkový basket. Hlavně ta rychlost a fakt ta fyzičnost dělá v tom trojkovém basketu ten největší rozdíl. Dá se říct, že tě ten trojkový basket víc baví? Je to takové, jako třeba to hraje asi v létě, takže se tam můžeš i víc vyřádit? Teďka, abych pravdu řekl, tak už jsem od toho úplně upustil, protože ono tím, že je to tak fyzické a ještě se to fakt hraje na venku a na slunku, tak ono to je i takové dost o zranění. Takže tak odehrát zápas, pak hodinu stát a hrát další zápas, a to se děje třeba 3x, 4x ve 40-stupňovém vedru, tak není úplně optimální právě, co se týče toho zranění. Takže už jsem to úplně vypustil. No. A když se podíváš zpětně, kolik času jsi měl vlastně toho volného času potom, když tobě skončila sezóna, pak jsi šel třeba hrát ten trojkový basket a před přípravou jsi měl kolik volného času sám pro sebe, pro rodinu, pro kamarády? No v mládeži vlastně žádný. Já jsem neznal co je dovolená. Do nějakých fakt 20 let, protože to bylo pořád nějaké repre, skončila se soutěž a už se začínaly repre kempy a ty repre kempy končily zase třeba v červenci. Takže to volno bylo úplně minimální, ale ono to zase potom má vliv na ten samotný trénink a na tu hru, když z toho nikdy nevypadnete. Ono, když jste mladší, tak to ta měsíční pauza dělá strašně moc a když jsem ji já dokázal vyplnit basketbalem, tak proto jsem se pořád posouval dál a dál. A který tým byl pro tebe v basketu 3x3 nejtěžší ubránit třeba? Srbáci. Srbáci, jo. Srbáci, tam oni už několik let patří úplně ke špičce. Teďka už bych kecal, oni se jmenují teďka snad Al-Wahda, oni jsou sponzorovaní nějakýma šejkama z Emirátu nebo odkuď. Takže tady ti, a abych pravdu řekl, tak to nebylo ani tak jako, že by to byli prostě fyzicky nadupaní, ale oni měli takovou tu srbskou vyčuranost, prostě kontakt, zavlnili se, dokázali ten faul prodat, naopak taková ta myšlenka, že dokázali číst tu obranu a dokázali to efektivně trestat. Takže za mě asi nejlepší tým, proti kterému jsem hrál, byli Srbsko nebo Srbáci Al-Wahda tým. No. Teď zpátky k pětkovému basketu. Byl jsi v mládežnických reprezentacích u 16, u 18 i u 20 a vedl jsi tam docela slušně.
Jaký je důvod, že tak kvalitní pivor jako ty nikdy nebyl zařazen do užší nominace té seniorské reprezentace? Jednak si nemyslím, že bych jako v té mládežnické repre nějak vyčníval, tam od toho byli jiní. Většinou to byl takový sparring kompars pro Veseláče, Satyho, Davida Jelínka a ten zbytek se tam tak nějak točil. A úplně jako, že by si ukrajovali nějaký prostor, to fakt ne. A co se týče té seniorské repre, jak už jsem řekl, mě strašně štvalo to, že dřete celý rok u sebe v klubu a pak přijde repre a vy pořád nemáte to volno, vy už prostě si nemůžete nic užít. Takže já, když jsem tam byl vybraný do nějakého toho širšího kádru, tak pro mě to bylo, abych pravdu řekl, spíš za trest. Já jsem v tom neviděl jako větší smysl fakt zase se dostat do té pozice, jako jsem byl v NHčku, že bych tleskal na lavice někomu, kdo má v tom basketu a v té repre jako větší perspektivu. A zároveň se připravoval o ten čas s tou rodinou po celé té sezóně, kdy vy nemůžete nic, nemůžete nikam si zajet, máte volnou neděli. Tak mi ten červen nebo ten červenec přišel strašně, strašně líto obětovat zase pro basketbal. Takže i ze svého nějakého titulu si usoudil, že třeba bys nebyl tak perspektivní, jako si mluvil o těch hráčích, kteří tam měli větší perspektivu, to jsi tak nějak sám usoudil, že to bude lepší využívat jinak. Co si budem povídat, jako jsou určitě kvalitnější hráči, než jsem byl já, nebo jsem já. A říkám, dal jsem přednost spíš osobnímu životu, než zase basketbalu, což jsem dělal celý život. A nebylo ti to třeba zpětně líto, když se díval, nebo když Česká republika hrála právě v Číně proti Americe? Nebylo ti to líto zpětně, že jsi tam nebyl? Nebylo mi to vůbec líto. Protože to znám, teď jako se ho nechci nějak dotknout, ale znám to i z té stránky, protože prostě s Šířou se hodně bavíme, jsme blízcí přátelé. Takže vím, kolik je třeba tomu obětovat, aby se člověk dostal na takovou vrcholnou akci a fakt ten Šířa z toho života nemá nic. To je prostě on, nechci, aby to vyznělo nějak špatně, to ne, ale prostě Šířa podřizuje celý život basketbalu. A já jsem nebyl ochotný to podstoupit, takže nějaké sledování kluku na mistrovství světa. Jsem byl určitě rád, že došli tak daleko, ale že by mi to bylo líto vůbec. Kam směřují cesty Martina Gňátka, až pověsí své basketbalové boty na hřebík? To se ptám sám sebe už nějaký ten pátek, takže těžko říct, kam mě život zavede. Jako u basketbalu jako trenér bych teď, jak to cítím, určitě nechtěl zůstávat, i když by mi to strašně, nebo bude mi to strašně chybět, protože tu hru mám strašně rád, ale těžko říct, co mě potká. Moc lidí to asi neví, donedávna včetně mě, a ty se můžeš pyšnit titulem inženýr. Bereš dnes vysokoškolské vzdělání jako důležité? Jsi za to rád, že jsi tu výšku udělal? Jsem za to rád, protože si myslím, že to k tomu sportu nějakým způsobem patří. Trénuje to svoje tělo, aby dokázalo zvládat extrémní zátěž, a k tomu patří i prostě trénink té hlavy, aby dokázala zvládat prostě ty nejtěžší možné úkoly. Takže vysoká škola k vrcholovému sportu, a hlavně basketbalu, neříkám, že to tak je ve všech sportech, tak za mě patří. A u nás v týmu to tak většinou je až na výjimky, že prostě ti kluci se snaží studovat a mít nějaké vysokoškolské vzdělání. Ale že by to bylo v nějaké klíčové
prostě abych měl inženýrský titul a abych se tím nějak jako pyšnil, to zazné. No. Takže jako beru prostě vzdělání jako celek, ale pokud se někdo vzdělává jinak než na vysoké škole, tak si myslím, že to splňuje takové to myšlení, jako že to prostě ke sportu patří, jako posouvat se i dál, co se týče toho vzdělání a myšlení, ale to nějakého osobního rozvoje prostě tak. Celkově. Jasně, takže ta škola nebyla jenom kvůli toho, že bys třeba chtěl jít nějakou manažerskou pozici. V jakém vůbec oboru byla ten titul? Bakalářku jsem udělal na Báňské v Ostravě na národním hospodářství. To jsme chodili s Michalem Palatem, to jsme se tady potkali v Opavě. A pak jsem pokračoval už dálkově na marketing management v Karviné. A žádný z těchto oborů zatím neplánuješ, že bys užíval v tom profesním životě? No tak většinou je, že ten, kdo studuje pajdák, tak potom taky se není jako pravidlo, že se stane učitelem. A tady u těch ekonomek to je strašně velký jako zápřeh. Neplánuju, jako, že bych se úplně jako musel upnout na to, že budu prostě nějak v ekonomii zůstávat. A přemýšlel jsi někdy třeba nad tím, jaké teďka zkušenosti a nevím, atributy jako vůdcovství získáváš v tom basketu, že pak třeba použiješ někdy v tom profesním životě? Uvažoval jsi nad tím někdy takhle? Já to zatím úplně nepozoruju, ale už tím, že se dostávám do toho věku, kdy prostě sportovci kolem mě, co sportovali, tak už třeba končí, tak mi říkají, že to dává strašně moc jako do toho života a právě třeba to vůdcovství, to, že člověk prostě co sportuje, tak je zvyklý si odepřít, prostě obětovat se. Takže sport si myslím dává jako do toho budoucího života strašně moc. No, teď asi opustíme trochu tu profesní sféru a budeme se bavit víc o tobě, o tvých zájmech. Lidi o tobě říkají, že jsi velký puntičkář, neděláš žádné unáhlené rozhodnutí, s tím se dokážeš ztotožnit? Jsem takový, to mám asi po tátovi, on je takový pečlivý, no. Takže já taky, než abych dělal věci na dvakrát, tak je udělám jednou pořádně, ale o to víc, o to díl to trvá. Což třeba vadí jako mojí manželce a že mi všechno strašně trvá a že nad tím strašně moc přemýšlím. Ale tak, jak jsi řekl, no, puntičkař. A nedělám unáhlené rozhodnutí. Je pak menší šance, že uděláš chybu. No ale Martinovi recenze, tak zněl jeden stípku na tvou osobu. Narážím právě na to, že žádný nákup neuděláš chaoticky. Vše potřebuješ důkladně promyslet, se nacít co nejvíc materiálu, co nejvíc názoru a zkušeností. Jsi členem nějakých fór a co nám k tomu ještě řekneš? To mě zajímalo, kdo ti to napsal. Oni jsou vždycky, oni totiž, to jsou tady ti lidi, ať už je to zbraň, ať už je to šíře, tak oni tady vždycky držkujou, tyjo. Ale potom, jak potřebují nějakou radu se zeptat, tak přijdou za mnou, jestli náhodou už jsem nekupoval něco a zeptají si, co teda si mají koupit. Takže doufám, že to je odšířit tady ten dotaz. Je to tak, no já právě, jak už bylo zmíněné, a než něco koupím, tak si o tom nastuduju si myslím dost. Takže taková jako heureka a různé ty fora, tam chodím a zjišťuju. No. A co byla poslední věc, na kterou jsi takhle dal recenzi předtím, než jsi si koupil? Si nějak vzpomeneš? Poslední věc. To ti neřek. Jo, řeknu ti. My jsme teďka vybavovali byt, takže takové ty domácí spotřebiče, trouba, mikrovlnka, lednička a tady to, jako jsem se snažil vybrat to nejlepší, no. Nebo ne nejlepší, ale takový ten kompromis jako mezi cenou a výkonem. Trvalo to dlouho? Ne, pak jsme to vzali v IKEA všechno. Na tenhle titul navážu, že si snad i nějaké světla zapojoval, takže si takový domácí kutil zručný a povedlo se ti to?
Je to pravda? Jo, no, nám padl elektrikář, jak jsme právě rekonstruovali byt, tak jsem si to musel zase všechno nastudovat sám a zapojit, takže jsem za to rád, protože zase jsem se trošku posunul, vím, o čem je řeč, když se o tom někdo baví, takže jo, je to tak, no, zapojoval jsem si světla a elektřinu víceméně doma. Asi i díky těm zodpovědným nákupům si tady v kádru dostal funkci pokladníka. No. Je to složitá práce? Musíš držet tu morálku? Není to složitá práce. Právě do té doby, než jsem to měl já, tak ty peníze se tak jako válely v nějaké kovové, plechové kase. A já jsem jako inovátor zavedl to, že se to bude posílat na účet. Takže teďka už řeším to, že někdo prostě ty peníze pošle pozdě a pak se mnou hádají, že to poslali a že to tam už musí být a takové. A na to jsem alergický, protože to jsem zažíval v NHčku, že peníze se poslali a pak nepřišli. Takže to trestám. To nemám rád. Můžeme pak dát divákům k nahlédnutí tady ten list všech pokud, co se tam nachází. Ale zase to říká tvoje inovátorství, že jsi ten krok promyslel, nechtěl jsi to nechat válet někde v kase, ale je to samozřejmě lepší možnost. V návaznosti na to můžeme mluvit o jedné praktické zkušenosti. Stal jsi se na jeden den zaměstnancem fast foodu. Jaká to byla zkušenost? Vážíš si potom, po téhle zkušenosti, vážíš si víc té své basketbalové kariéry a toho pohodlí, nepohodlí, co máš? Všechno má pro a proti. Jako si myslím, že kdyby ten člověk, co pracuje v tom fast foodu, obětoval tolik času, co normální hráč, co prostě hraje nejvyšší soutěž, obětoval právě pro ten fast food, tak z největší pravděpodobnosti je majitel třeba těch 2-3 fast foodů. Takže jsem určitě za to rád, že se dokážu živit tím, co mě baví, tím, co jsem si vysnil, ale takové porovnávání právě s těma běžnýma profesama to úplně si myslím nesnese, protože fakt, kdybych já nasčítal, kolik času jsem tomu obětoval, abych tady mohl v sobotu vyběhnout na hřiště a hrát třeba v základu, tak to jsou kvanta hodin, kvanta. Jasně, takže kdyby tady ten čas, ten člověk obětoval svým právě rozvojem a studiem, tak že by pak třeba byl spíš v té majetnické nějaké vrstvě. Rozumím. Asi teď v časech lockdownu a také rozrůstající se rodiny, v roce 2018 měl krásnou svatbu s manželkou Lenkou, máte už roztomilou 2letou dceru Ellen a v červenci vás čeká další. Což gratulujeme i za všechny fanoušky. Teď samozřejmě v těch časech je to něco jiného, protože určitě hodně času trávíš doma a s rodinou, ale ještě předtím, co patřilo mezi tvoje záliby? Když ten život si měl trochu volnější, než je teď i ze stránky toho lockdownu, i ze stránky rodiny. Záliby, no. Já jako úplně moc těch sportů krom toho basketu jako nedělám vůbec žádný, jako zase, že mi strašně vadí totiž to, když mi něco nejde. Jako abych si chodil zahrát fotbal třeba, v kterém vím, že jsem hrozný, nebo co já vím, volejbal, nebo cokoliv, takže já nesnesu to, že jsem v něčem špatný, no. Neříkám, že v tom basketu jsem nějaký bůh ví jaký, ale těch zájmů nebo koníčků, co se týče ostatních sportů, mám fakt úplně, nebo nemám žádný. Chodíme hrát šipky třeba s klukama tady na hale, ale jinak právě mezi moje koníčky patří právě tady to porovnávání a vybírání a tak jako zjišťování si. Takže mě baví tady tohle. No a manželka Lenka říkala, že jste cestovali trochu? Co jsme stihli, no. Co jsme stihli? My jsme spolu projeli, vždycky právě to vycházelo na ten červenec, na ten jediný měsíc volna. Tak jsme stihli Sri Lanku a Bali.
Takže to nás strašně bavilo a nebýt toho lockdownu, tak bychom se tam zase možná podívali někam jinam. No. No a pořád o ní mluvíme. Zeptali jsme se, jestli nemá náhodou skrze tady ten podcast na tebe nějakou otázku a měla, poslala nám, takže ti teďka můžeme ukázat, jestli to pak musíš pustit. Nahoře. Jednu otázku od ní. Tak Marti, ahoj, jsme se dlouho neviděli. Tak já bych se chtěla zeptat na nejhezčí vzpomínku z basketu a z osobního života. Nejhezčí vzpomínku z basketbalu a z osobního života. To je jednoduché. To je vlastně jednoduchá otázka. Nejhezčí vzpomínka z basketbalu je Klečounová střela na vítězství v Pardubicích. Už ani si nespomenu, ale jak je to zpátky 3-4 roky, kdy jsme postoupili do finále. To pro mě bylo tak jako nejemotivnější, kdy jsem byl fakt rád, že ten basket hraju a že jsem tomu obětoval, co jsem tomu obětoval. A potom i to samotné finále, co jsme tady hráli, i když nedopadlo úplně bůh ví jak jako výsledkově, tak to bylo strašně fajn, prostě plná hala tady v Opavě, všichni tím žili a tak, takže to byl asi tak nejhezčí zážitek, co se týče toho basketbalu a nejhezčí zážitek, co se týče toho osobního života, bylo určitě narození dcery a potom společná svatba. No. Byly takové momenty, fakt, kdy navíc se to skoro vešlo jako do jednoho roku, i ten basket, i ten osobní život, jakože jsme se brali právě po tom druhém místě, takže to byl takový prostě můj nejlepší čas. Mm-hmm. Následuje další otázka z toho rodinného kruhu. To už nemáme videem, ale tvůj brácha Pavel se ptá, jestli povedeš své dcery k basketbalu, nebo to bereš jako čistě chlapský sport? Těžká otázka. Neberu to jako chlapský sport, naopak si myslím, jako že v holky v Česku toho dokázali víc v tom basketbale. Takže pro holku je ten český basket daleko víc perspektivnější než pro kluka. Ale jestli jí to bude bavit, jestli ho bude chtít hrát, tak to už je jenom na ní. Já ji určitě nebudu nikam tlačit, mě taky nikdo netlačil, abych hrál basket nebo abych sportoval. Musel jsem chtít já, takže tak to doufám bude i v tom našem případě. Patříš doma mezi ty chlapy, kteří vaří? A co patří mezi tvé speciality, jestli nám to prozradíš? Vařím, no, občas, ale jsem spíš takový snídaňový typ. Takže takové vajíčka a nevím, avokádové toasty a tady takové věci zvládnu a dokážu si na to celkem i čas vyčlenit, za což mě zase ostatní nenávidí, protože chodím potom pozdě na ty odjezdy, na tréninky třeba. Ale jo, nemyslím si, že jsem takový ten typ, kterého by to vůbec nezajímalo, který by prostě neuvařil vůbec nic. No ale my jsme slyšeli, že je to třeba hambáč, pak smažák třeba a něco taky hlavně, že si známý svou domácí tatarkou. Jo, to jsem se naučil, protože na tom jsem vyrostl a to mi strašně chutná, takže tady ty, nevím, hambáče a to, co teďka tak jako frčí, co je teďka in, tak to jsem se naučil dělat taky, no. A mě by zajímalo, kdo vám to dával, tady ty podklady. A na to navazuje vlastně i taková vtipná historka, kterou nám prozradil tvůj spoluhráč, že prý hodnotíš kvalitu kuchyní poněkud zvláštním způsobem. Jestli nám ho prozradíš? Jo, podle tatarky, no, to říkal zbraně. Že vám to říkal. Je to tak, jo. Prostě podle tatarky poznáme, jak je ta kuchyně dobrá, špatná. No. Nebo je to moje takové měřítko. No.
Já, když jdu do restaurace, tak protože nepiju pivo a snažím se jako neúplně aj tomu alkoholu jako holdovat, takže ujíždím na žrádle. Takže když jdu do restaurace, tak si většinou dám jako prasárnu, smažák nebo ten hambáč, nebo prostě nějaký takový chlív. Takže tatarka, jo, to je taková věc, na které celkem ujíždím. No. Takže určitě poznáš, když pak někdo tvrdí, že to je domácí, jo, a není. Helmansku poznám, no. Helmansku poznám a domácí taky si myslím, že poznám. Jsou ještě nějaké jiné činnosti, kterými vyplňuješ čas? Máš nějakou partu kamarádů s těma českým? No tady v té době je to těžké. My jsme většinou chodili tak jako třeba na pokřík do hospody, nebo ostatní chodili na pivo a já jsem s nima chodil na kofolu, nebo právě na ty šipky. Takže určitě máme takovou partičku lidí, co se známe strašně dlouho a co spolu trávíme ten volný čas, ale říkám, teďka tady v té době je to strašně omezené a už, abych pravdu řekl, mi to celkem chybí se potkávat s lidma a žít normální život. No to si přejeme i my určitě, ať se to co nejdřív ukončí, tady ten stav. Ale právě navazuju na to, jak mluvíš o tom, že pivo moc nepiješ, další takové bráchovo přání je, jestli si s nimi dáš v červenci, při zapíjení vašeho druhého mimča, čepovanou, chlazenou Radegast 12. No, dám si, no, co mi zbývá, jako v té době máme zrovna termín, takže budu muset to nějak zapít, ale pivu, jako, abych pravdu řekl, tak neholdu. A takové to, to má tak každý, jako, že se k tomu musí propít a všichni prostě okolo ho do toho tlačí, že prostě musí pít dál, dokud mu to nezačne chutnat, tak mi to přišla blbost. Já prostě na sílu tlačit ty piva, já nevím, prostě jsem k tomu nenašel úplně cestu, ale nikomu to nezazlívám, že pije pivo. No. Jasně. Je něco, co by si ještě na sebe prozradil, co lidi občas neví, ale kromě teda těch recenzí to už víme, ale je něco takového ještě? Dobrý, zaskočil jsi mě, nevím, co. Taky máš rád trochu auta, to je taky jedna z věcí. Mám. Zajímám se o to. Jedno z takových témat právě, co celkem sleduju. Takže jo, auta celkem sleduju, ale že by byl nějaký jako vášnivý sběratel určitě ne, ale takový ten autista, jako, no to nemyslím tu nemoc, ale autíčkář. Autíčkář, tak to úplně ne. Jsem spíš takový jako uživatel. No. A je nějaké tvoje vysněné auto, které by si do budoucna chtěl mít? Ne, to vysněné auto, jakože bych měl, já jsem jako malý snil o Superbu a to se mi povedlo, ale nakonec z toho nebyla úplně dobrá koupě, takže jsem z toho byl zklamaný. Takže vysněné auto, to se pořád mění. No. Dobře. No a asi to zakončíme takovou trochu filozofickou a motivační otázkou. Je to poslední otázka tvého bráchy. On se ptá, co by si skázal začínajícím basketákům pro to, aby to také dotáhli do té, bývalý takový název, Matonky Sklangově, do té národní kooperativa basketbalové ligy. Těžko říct, jako fakt. Já jsem byl takový magor, že když mi trenér řekl, že mám spát s balonem, abych jednou hrál jako ten basket v té Matonce, tak jsem s ním spal. Takže já si myslím, že když ti kluci budou plnit to, co po nich trenéři chcou, tak a budou si navíc ještě přidávat, tak je velká šance, že se dostanou, když k tomu budou mít předpoklady. Je taky hodně důležité, jako jestli člověk má 170 cm, tak to úplně jako na kariéru v basketbale nevypadá, ale může se to stát. Takže nepřestávat v té píli, ale to patří si myslím úplně ke každé práci, ke každému sportu.
a prostě na sobě makat. No. Jasně, takže to srdíčko, ta záliba v tom sportu, prostě čím víc s tom obětujem času, tak pak se v tom z toho stane takový broušený diamant, že se ty dovednosti. Já jsem tak měl, no. Já jsem nebyl nikdy jako nějaký přirozený talent, takže jsem musel dřít. No. Dobře, Martine, děkuji ti moc za rozhovor dnešní. Děkujem všem divákům, že se na dnešní pátý díl podcastu Mezi koši koukali, že ho dokoukali až do konce, a budeme se těšit zase u dalších dílů. Naschledanou. Naschledanou.